den. Dneska to bude historie města Praha. Jedná se o 14. největší město Evropské unie. Leží na mírně na sever od středu Čech na řece Vltavě. Praha je rodiště císaře Karla IV., potom rodiště spisovatele Egona Erwina Kische, který vlastně se setkal v první světové válce s jiným člověkem, který vlastně uměl hebrejsky, a když tam bylo napsané Praha, tak Egon Erwin Kische se rozzářil a vlastně se zajímal i trošku o pověsti židovského geta v Praze, například o pražském golemovi. Takže Praha se rozkládá na území 496 km čtverečními, že zde okolo 1,3 milionu obyvatel. V pražské metropolní oblasti žije zhruba 2,1 milionu obyvatel. Takže podle legendy byla Praha založena v 8. století českou kněžnou věštkyní Libuší a jejím manželem Přemyslem, zakladatelem dynastie Přemyslovců. Legenda říká, že Libuše vyšla na skalní útes vysoko nad Vltavou a prorokovala: město vidím veliké, jehož sláva hvězd se bude dotýkat. Na místě nařídila vystavět hrad a město nazvá Praha. Dominantou Prahy je chrám svatého Víta na pražských Hradčanech, chrám svatého Petra a Pavla na Vyšehradě, kostel svatého Klimenta na Levém Hradci, nebo také i kostel svatého Vojtěcha na Novém městě pražském, kostel svatého Mikuláše na Malé Straně, což je rodiště Jana Nerudy. A narodilo se zde hlavně hodně osobností. A na začátku jste slyšeli zvony z chrámu svatého Víta na pražských Hradčanech, do toho zněly zvony z chrámu svatého Petra Pavla na Vyšehradě a do toho ještě i zvony z Malé Strany od svatého Tomáše a ještě i od svatého Vojtěcha na Novém městě pražském. Tak to by bylo pro toto všecko, já se s vámi loučím a zatím ahoj, pěkný den přeji.